Already done. So we're going up? Now, yeah. Classes. The amount of gate for the day. Skvávačky, pivečka, kapsička, jedna, druhá, debičku, víš. Jsme to přilepit. Kaj se mi? Pořadička. Máme poslední den ježdění. Tady se to musíme trochu užít, ne? Tady se nabla, ty je víc než zajímavá. Tak to pojďme udělat ještě zajímavější. Musíme dokončit ve stylu, víš co, pořádný. Yes. Fucked up for real, yo! Přežili jsme to ve zdraví a jsme úplně v pohodě.